Tady Petro, jo. Maka, máš tam to? Tak to říkají, oni ho pokaží s tebi. A už ho máj. Jsi zamířit, kurňa. Jste nemohli nám na brku. Máš to nejlepší. Říkal jsi netlačit. Tej koncert, teď jste teprve zařáli. To lístce. Zdáte javažu ty. Jure, já zvalím to Bčko, jo? Zložím s jedním Bčkem. Pakaj, že strejna nedošlá. To byl nejrychlejší! Pojď, zapojí mi to tam. Nevíží v ruce. Tady nebude. Tady nebude. To budete mít, co jo? Pojď, ruku nám dojde. Balto, balto. Balte, balte. Balte. Ty vole! Ježiš, vole, jak si pohudy, vole!
Jo, bude potřebný.